krásném prostředí Rýchorské boudy jsem si dovolil požádat o rozhovor současnou provozovatelku paní Alenu Duškovou, která ji zachránila před uzavřením. A tak se ptám, jak to vše začalo. Myslím si, že v životě jsou věci, které se nedají vysvětlit slovy, prostě to život tak přinesl, že mě zavál sem do tohoto krásného koutu a dostala jsem se sem díky tomu, že Krnap vypsal výběrové řízení na nájemce Rýchorské boudy. Pro mě toto místo bylo neznámé a tak jsme se sem jednoho krásného odpoledne v zimě vydali s manželem, protože pro mě Krkonoše vždycky znamenaly Pec pod Sněžkou, Špindlerův mlýn, Harachov, zkrátka ty destinace hojně navštěvované. Když jsme sem přijeli podívat se na místo, na Rýchorský hřeben, tak jsem se postavila tamhle za ty ohrady s tím, že jsem se dívala do údolí a to, co jsem předeslala, že ne všechno se dá opsat slovy, tak prostě se mě to místo dostalo takovým způsobem pod kůži, že přišlo mě, jako kdybych tady někdy, kdysi dávno byla, že to tady zkrátka znám a velice mě to místo oslovilo. Takže jsem se psala s Krnapem nájemní smlouvu a bouda, která byla buď před zavřením, protože ekonomika boudy je velice nákladná a proto se Krnap rozhodl boudu buď zakonzervovat, uměle zavřít, anebo zkrátka najít nájemce. Ten konkurs byl půl roku otevřený. Během toho půl roku samozřejmě žádný biznismen se nehrnul do nájemního vztahu, protože pakliže v biznisu vykazuje cokoliv známku mínusových čísel, tak do toho žádný podnikatel nejde. Ale já asi nejsem ten správný podnikatel, dělám to trošku na jiné bázi. V životě mě peníze oslovují v momentě, kdy je potřebuji, takže ano, vím, že bouda potřebuje peníze na svůj provoz, že už velice málo zbývá peněz na to, abych sama sebe ohodnotila, ale ten život mám ráda a dělám to proto, protože mě ten život naplňuje. Ráda lidem posloužím. Takže ráda lidem nechám otevřený bufet, nechám otevřený dveře, ráda jim namotám knedlíky, ráda je občerstvím, i když pravdou je, že není to v životě mojí povinností. A jak už jsem se jednou kdysi zmínila, hory dělám 20 let a jakási pokora k těm boudám a těm místům, co lidem jsou neznámá, ta pokora trošku na těch horách už mizí a ty nešvary z toho města i na ty hory už zkrátka dochází. Takže ne s pokorou lidé otevřou a řeknou fajn, můžu si tady sednout, dát si pivko nebo čaj, ale stává se nám, že lidi otevřou a místo toho vymrzujou, že se nesmaží tady hranolky, že je třeba zima a tak dále. Když jsem byl vevnitř, mimo jiné na tom blbečku, to není blbeček, to je blbec, moc nám to chutnalo, děkujeme, tak jsem tam zahlíd nějaký starý obrázek kreslený. Můžete o tom něco říct, co to je za obrázek, odkud pochází, jak to je? Tak, já když jsem boudu otvírala, to bylo v roce 2013 na jaře, tak mými prvními hosty oslovili mě lidičky ze Slovenska, zdali mohou přijet na pobyt na Rýchorskou boudu. Byli to manželé Němcovi spolu se svým synem, se svojí nevěstou, se svými vnoučaty. A oni tenkrát přijeli mě odvyprávět příběh, který mě velice zaujal a kterýmu já věřím, protože přivezli sebou obrázky, přivezli sebou atributy, které mě umocnily to, že dá se tomu příběhu věřit. A sice
že vlastně Rýchorskou boudu postavila jejich prababička v uvozovkách, takže z této rodiny vlastně se vychlubali přímí potomci majitelky Rýchorské boudy. Ten příběh odvyprávěli na základě obrázku, na základě fotografií, a když přijeli poprvé, přivezli obrázek z 35. roku s tím, že to je jejich rodinný poklad, že vlastně babička, která skonala na Slovensku a vlastně dožila na Slovensku, tak každý večer před spaním obrázek pohladila, protože je to její domovina, jsou to její Rýchory. A ten příběh byl odvyprávěný takto. Na Maxově boudě, která byla umístěna ze zemské výstavy někdy v roce 1896 plus minus, ten datum si nepamatuju přesně, tak na té boudě, o tu boudu se starala a byla jako, byla vlastně boudařkou Maxovy boudy. Ona přišla z Vídně, co by posluhovačka šlechtice, a ona, když z té služby přišla, tak si vlastně na Rýchory sebou přinesla dobropis od tehdejšího pána s tím, že pakliže bude kdykoliv od banky požadovat výpůjčku bankovní, takže je to vlastně osoba, která o to může požádat, že to je osoba, která je věrohodná. A dále si sebou z té služby, z té Vídně, přinesla zlaté hodinky s věnováním. A tato boudařka se jmenovala paní Hamplová a paní Hamplová měla dceru. A ta dcera, když dospěla, tak od té své maminky vlastně využila ten dobropis od toho pána z té Vídně a vzala si zápůjčku u banky a za ty peníze postavila Rýchorskou boudu. Paní Hamplová mladší žila na hromádce, jak se tenkrát říkalo, s pražským notářem, panem Hiršem, a oni si spolu vzali do pěstounské péče. Údajně se jednalo o dceru místního faráře Žacléřského a jeho posluhovačky, a ta dcera se jmenovala Edita. A Edita vlastně byla maminkou a babičkou posléze těch lidiček, těch tý rodiny Němcových ze Slovenska. Přišla válka, bouda byla zaplacená a splacená a přišly Benešovy dekrety. Z vyprávění Edity přišli dva páni v kožených kabátech a dali rodině 2 hodiny na to, aby se pobalili, aby si vzali osobní věci, a do 2 hodin, aby boudu opustili. Edita jako jejich schovanka viděla poprvé v životě svého otčíma opilého, jak hraje na piano. A o historii, jak skončil pan Hirš, už dále nevěděli. Údajně měl dostat infarkt, ale kde skonal, to už bohužel nevíme. Tak to byla historie a nyní se ptám, jaké je využití této boudy. Rýchorská bouda má 45 lůžek, obsazenost je minimální, když vyjmu teda od května nás navštěvují stálí hosté a těmi jsou naši kamarádi ze škol. Takže paní učitelky nám jsou celá ta léta, těch 5 let, co už tady jsme, jsou nám věrní a vždycky, když odjíždí, tak už si berou další termín. Máte někdy myšlenky, že zde skončíte a musíte se s milovaným místem rozloučit? Skončím v momentě, kdy Krnap bude mít někoho lepšího do nájemního vztahu a smlouvu mě neprodlouží, a skončím v momentě, kdy mě to zdraví nebude umožňovat.
jinak nemám to potřebu končit. To nebude jen tak. Děkuju, děkuju. A to asi proto, protože Víla Rýchorka, patronka Rýchorský boudy a tady toho místa, mě určitě taky to zdravíčko nafouká. Tak to vám moc přeji a také přeji mnoho šťastných a úspěšných let na této boudě, v této kouzelné lokalitě a děkuji za rozhovor.